Ahoj, tohle video bude z Clash Royale z mýho účtu. Jmenuji se teda Adam 16cz. Jestli se někdo chce připojit, když se uvolní místo v klanu CZ Team. Omlouváme se za to, že je tohle takhle amatérsky natočené. A dneska budeme hrát 1v1 battle. Držím se sice v 10. aréně úplně na okraj, ale udělám to. V shopu mám tady Royal Ghosta, ale už jsem ho dostal z Legendary čestky, takže si ho kupovat nebudu. Mám zesílit zvuky? Ne, to jedno. Budeme hrát s mým deckem. A jdeme do toho. Hrajem proti Molero. Celkem originální jméno. Vždycky si čekám na 10 elixírů. A tady nám spolu protihráč dal Hogridera. Vykantrujeme tady archerkama. Přihodíme gardy. Ty nám teďka hodně ubral. A pšt. Tady Valkyrie vykantrujeme minipekou. Přichytáme si šípy na skeletonármy. Dobře, nepoložil žádnou skeletonármy, položil vičku, tu si vykantrujeme tady fireballem. Trochu opožděná, protože tady tle wifi je celkem špatná. Tady náš spoluhráč, ten freeze byl zbytečný od spoluhráče. Gardy si budeme šetřit na toho Hogridera, když víme, že ho má. Archerky by si mohly dát nějaký ten malý damage, takzvaně cheap damage. To bychom mohli pomaličku a listě dodělat. Budeme teďka bránit tady Hogridera. Protože vím, že to freezne, tak si připravím tornádo. Mohl bych ho vlastně otáhnout i na hlavní taverku. On nám teďka zaaktivoval hlavní. A půjdeme na jednu korunku asi. To jednu taverku nám zničí nejspíš. Připravíme si fireball. Tak skantroval nám to teda Valkyrie. Minipeka to nepřežije, ale princeska by mohla pomaličku dodělat věžku. Já si tady dodělám tu jeho věžičku. Jsem připraven na jeho Hogridera, takže stejně budeme pomaličku skládat kartičky. A víme, že má zákeřný freeze. Tak ještě má k tomu, cože, Gianta na osmičce, což je hodně velký level. Já mám třeba jenom fireballku na osmičce. Tohle nevypadá hodně, tohle vypadá špatně. Doslova špatně. Přesekoval k další věžce, položíme si princesku. Očekávaný Hogrider. Otáhneme si ho, i když vím, že bych ho mohl dát na hlavní, ale neudělám to. Vyplýtval si fireballku, to znamená, že bychom mohli mít nějakou tu šanci vyhrát tohle kolo a už tady budeme jenom házet karty a tohle jsme vyhráli. Good game. Tohle byl konec videa. Konec. Nejde to vypnout.